Zdravím lidi, já jsem Honza, hraju Vovko od Vanily a protože v pátek 3.11. nám začíná BlizzCon, rád bych se s vámi v tomto videu pobavil o možných expanzích, které mohou přijít po Legionu. Jak je u Blizzardu zvykem, nové datadisky vycházejí vždy 2 roky po sobě a jsou ohlášeny rok dopředu. Je tedy na 95,3% jasné, že právě na tomto BlizzConu se ohlášení nové expanze dočkáme. Momentálně nechci mluvit o tom, jak dopadne Legion a jaké k jeho konci již máme informace, spíše se podívat tak trochu do budoucna a co nám již Legion předpřipravil za příběhy, popřípadě trochu fantazírovat, co by mohlo všechno obsahovat nová expanze. Asi momentálně nejvíce pravděpodobnou cestou, jakou se WoWko dále vydá, je zaměření na posledního starého boha, se kterým jsme se zatím přímo nesetkali, tedy Nezota. Připomínám, že je to právě on, kdo může za zesílení Neltariona a jeho pozdější přeměnu na Deathwinga. Kdo může za noční můru ve Spragdovém snu a kdo uzavřel pakt s královnou Asharou a proměnil její služebnictvo v Nagi. O jeho příchodu nám již řeklo hodně Illagynoth právě v raidu Emerald Nightmare. Dále také artefakt Shadow Priesta nám hodně naznačuje, že se příchod Nezota blíží. I když to nutně nemusí být jen Nezot, je dost možné, že vystrkovat růžky, nebo teda spíše chapadla, bude i Yogg-Saron, případně Kasun! Ale to bych se spíše nechal překvapit. Kromě Nezota se mimo jiné také budeme muset vypořádat s tím, co vytvořil, tedy již zmiňovanou královnou Asharou a jejími Nagami. Jejich aktivitu jsme mohli vidět jak v Ashuně, tak i v Tomb of Sargeras, kdy se snažili pro své účely získat artefakt Tides of Gol'Ganeth. V tom jsme jim však zabránili a nyní je otázka, na co se chystají dál. Odpověď by však mohla právě další expanze, kde by se už konečně mohla ukázat sama Velká královna. Další osobou, která by se mohla v další expanzi objevit, je přes Legion ztracená Jaina Proudmoor. Ta se urazila a odešla, když Rada 6 na začátku Legionu odhlasovala, že přijmou hordu zpět do Dalaranu. Od té doby jsme o ní neslyšeli, nicméně jsem vždy předpokládal, že by Jaina mohla jít do své domoviny, tedy do kulty rasu. Jaina nahrává fakt, že je key artem pro letošní BlizzCon, tudíž by se mohl další příběh točit právě kolem ní. Z různého dataminu také víme, že se v datech nachází armor s mapou kulty rasu. Mohlo by to tedy naznačovat, že se další expanze bude odehrávat právě tam, i když mi nepřijde, že by to byl ostrov natolik rozlehlý, aby tvořil oblast pro celou expanzi. Což mi přivádí k další myšlence. Kde dál by se měl další přídavek do WoWka odehrávat? Kromě kulty rasu mě napadlo ještě pár lokací, o kterých v podstatě nic nevíme. Nejdříve Tel Abim, o kterém akorát víme to, že z ní máme banány na 5. levelu. A dále Kezan a Zandalar. Tyto dvě oblasti řadím tak trochu dohromady, protože mají mnoho společného. Hlavní společnou věcí je to, že je značně postihl kataklizm. V Kezanu jsme si to mohli zažít jako goblini, jelikož to byla jejich startovní zóna. Významný je především svým goblinním obchodním střediskem Undermine, kde všechny goblinní kartely spřádají, nebo spřádali, své obchody. Nevíme však, co se s Underminem stalo po kataklizmu a zda je vůbec ještě aktivní. O Zandalaru víme především z patche 4.2 a Pandárie, jelikož právě tam se snažili trolové přestěhovat tím, že oživili svého starého spojence Leishena. Samozřejmě v tom jsme jim zabránili, nicméně si nemyslím, že by Zul řekl poslední slovo. A pokud se nějaký content bude odehrávat právě na Zandalaru, tak strašně moc doufám, že by se tam mohl objevit i Vol'jin, i když jen jako mrtvá duše. Ale teď mimo Azeroth. Patch 7.3 hodně zabral se do StarCraftu, tedy chci tím říct do vesmíru, především naší poutí na Argus, kde bojujeme s prapenou legií, ale zároveň se nakouslo i téma světla proti Voidu. To můžeme vidět hlavně na McEri, kde se nachází výprava Void Etherealu a upřímně zatím moc o tom nevíme, takže doufám, že toto téma Blizzard značně rozšíří. Je totiž dost možné, že se Blizzard může zaměřit spíše na cestování vesmírem, zatímco poté se vrátíme na Azeroth, kde plně zasáhnou síly starých bohů. A ano, slyšel jsem o Selitusu, ale chci si hrát s myšlenkou, že se to zatím nestalo, abych nespojiloval. Samozřejmě je také dost možné, že nás Blizzard překvapí úplně jiným tématem. Nad Northrendem se totiž může objevit úplně nový, dosud neznámý kontinent, který byl do té doby zakrytý ledovcem. Nyní se nám však vlivem Honzajova DPS Zampfire Maga odhalí a najednou zde objevíme nový kontinent jménem Tuskaria. Budeme moc hrát za Tuskary jakožto novou neutrální rasu a budou zde takzvané fishing raidy, tedy raidy skrz které se musíte prorybařit. Ale když už jsem nakousl nové rasy, což je mimochodem hodně častá otázka na mém streamu, osobně bych si přál ty Tuskary, nicméně myslím, že spíše Blizzard neudělá buď rasu žádnou, nebo nás nechá hrát za Nagi, jelikož Red Shirt Guy se na BlizzConu 2.16 zeptal, jak je to vlastně s Nagami a na které jsou vlastně straně. Dostalo se mu odpovědi, že jejich příslušnost je docela náhodná a odpověď byla dokončena větou You will see.
Lidé také hodně spekulují o tom, že by novou rasou mohli být klidně třeba i murloci. A vzhledem k tomu, že Sir Phil Milton a Mordred Orák horlivě pracují na civilizování své raci, maličkaté procento tu je, i když opravdu hodně malinké. Dalším takovým horkým kandidátem na novou rasu jsou Etreálové, u nich si však myslím, že si Blizzard nechá v záloze, až budeme cestovat vesmírem. Ale kdo ví? Co já bych osobně viděl na novém datadisku úplně nejraději, nejsou nové rasy, ani ne nějaké najednou objevené kontinenty, spíše kompletní předělání starého světa, aktualizování explicitních zón tak, aby seděli časově do dnešního lóru a zkrátka, aby se zapojil opravdu celý svět, ať už proti Nezotovi, Ašaře či nějaké další Starcraftové invazi. Jelikož jak víte, expení mě baví a rád bych, aby na tuto část světa Blizzard úplně nekašlal, i když chápu, že pro přežití hry jako takové je především důležitý end content. OK, to by asi bylo pro toto video vše. Já vám děkuji za vaši pozornost, nechte pod videem like a komentář, co byste nejraději v novém datadisku, kromě mého DPS, viděli nejraději, případně jakým způsobem chcete, aby se WoWko ubíralo dál. Budu také rád za každé sdílení videa, zvláště ve smyslu hejtu po BlizzConu, až tohle video bude úplně mimo, protože místo Tuskárie Blizzard představí Murloclandii. Nyní se s vámi loučím a nezapomeňte, hraju WoWko od Vanilly.